Připravujete na dnešek? Pěry, šlíšky, patenty, padáčky. Něco trošku jinšího než ty klobásky pořád, ano, že? Asi ano, že? Domá jo. Chuť. Ano, zase domá chuť na takové. Thank you.
A ty už jen třeba na čisto? Třeba na čisto? Aha. No, vybíráš si jednou malou zbytku? Tady to bylo Yeah.